je už neodmyslitelnou tradicí, že hodovní předvečer patří ve Tvrdonicích besedě u cymbálu, neboli takzvanému předhodovnímu zpívání. Stejně tomu bylo i letos. Ovšem události, které tomu na Jižní Moravě předcházely, nám znovu potvrdily, že existence lidových zvyklostí není samozřejmá a je třeba si jich vážit. Tak jak loňský rok byl poznamenaný covidem a nic nemohlo být v podstatě, letos jsme trošku poznamenaní tím tornádem a soucítíme samozřejmě s těmi našimi spoluobčany z toho podluží. My jsme samozřejmě zvažovali taky, jestli hody uspořádat nebo ne, protože vůči těm ostatním obcím tady na tom podluží v tom počátku, jak to začalo to 24., tak jsme si říkali, že by to možná nebylo etické vůči ním. Pak naopak ty odezvy i od těch asi, od těch mladých a i od těch psychologů bylo, že ba naopak by bylo vhodné, aby si oprostili si od těch běžných starostí, tak jsme se rozhodli, že pokud přijdou chasa s tím, že ty hody chce, tak jsme říkali, že to určitě podpoříme. Naše mužské a ženské sbory si vždycky zvou po dvou hostech. Už po druhé jsme pozvali i děti z Poměnky vystupovat, ale rozhodli jsme se, že dáme k pokladně jenom kasu na dobrovolné vstupné a že to vstupné věnujeme právě na ty postižené obce. Snažíme se i takto přispět, stejně jako zítra se mladí rozhodli, že výtěžek z přespolního sóla půjde také na tu pomoc. Byly to právě děti z místního souboru Poměnka, které předhodovní zpívání zahájili. Šáhli jsme trošku do našich rezerv, protože jsou prázdniny a s tím covidem to bylo takové, moc se necvičilo, takže jsme šáhli po tom pásmu, které mají děti rádi, které umí, a dělali jsme pásmo na husy. Zpěváky letos doprovázela cymbálová muzika Matěje Kurečky. A kromě zpěvu se také tančilo. Program totiž ozvláštnili finalisté z verbířské soutěže ze Strážnice. Vystoupili 4 tanečníci, z toho 3 mimo region Podluží. Novinkou také bylo vystoupení folklorního souboru Spinek. A já také za tebu, a já také za tebu, vrané koně povedu, vrané koně povedu. Však se nemá bývá, však se nepěkná zdáš, budeš mi taková, až se ty za mě vdáš. Poprvé jsou tady mužský a ženský sbor folklorního souboru Spinek z Vnorov. Takže jsme zvědaví, jaké to bude, už je to maličko jiné Slovácko. My jsme vlastně soubor Spinek, máme část mužskou a ženskou, dětskou už teď nemáme a doufáme, že se to zase obnoví. My jsme od roku 88, kdy jsme to zakládali, ten soubor Spinek, tak jsme měli i mládež, měli jsme i dorost a bylo to takové veselé a teď to tak trošku v této době upadá. Co si myslíte, že by tomu pomohlo třeba? Hlavně bych si myslel, že by to pomohly učitelky ve škole, které podchytí ty děti zpěvem, tancem, a my jako soubor máme pro ně i kroje, které bychom jim mohli poskytnout. A jistě bychom jich podporovali, aby ta mládež v tém folkloru pokračovala. Z Tvrdonic se s vámi loučí regionální televize Jih. Zůstaj rajom!